Co dělat, aby má pleť byla ráno svěží? Vitamin C. Denně na ní působí znečištěné prostředí. Vitamin E. Já chci ale víc. Pons Institut se podařilo zesílit účinek vitamínů C a E spojením do jedinečného komplexu. Výsledek? Nový vitamínový výživný krém. Více ochrany, více vitality. Aby pleť zářila jako nikdy předtím. Vitamínový výživný krém Pons. Tak co tomu říkáte?